Takže čus, pro ty, co ještě nevědí, tak rád bych vám oznámil konání Bed War 4x4 turné na SGčkách, který se uskuteční již 23. až 25. června. No a proč vám tuhle novinku vlastně říkám? Turné budu totiž komentovat po velmi dlouhé době já, a to na kanále Bed Wars Tournament, na který naleznete odkaz v popisku. Takže tam určitě nezapomeňte hodit odběr a zvoneček, ať vám žádná akce z turné neunikne. Pro zapojení do turnaje stačí splnit pár jednoduchých podmínek na Instagramu, který naleznete opět níže v popisku. Pokud ale nemáte žádné spoluhráče, ale i přesto byste si chtěli zahrát turnaj, tak určitě nezoufejte, jelikož na Discordu, kde se bude turnaj pořádat, taky roomka, kde můžete hledat osamocené hráče a dát tak dohromady vlastní tým. No a v případě, že nemáte zájem o účast turnaj, tak budu rád, když se přijdete na mě, ale hlavně na turnaj alespoň podívat.